Rád bych vám představil tento kompaktní mini karavan. Je postaven na platu, jeho délka je 4 metry včetně oje, vnitřní prostor je 3,2 metru na 1,8 metru a celková výška je 2 metry a 5 cm, tudíž se vejde do jakýkoliv garáže. Jeho váha je 530 kg, takže parádní manipulace za autem, výborné jízdní vlastnosti. Na střeše je osazen solárním panelem od Victronu 175 W, je tam dále DVB-T anténa, k solárnímu panelu je připojen kontroler od Victronu, MPPT z Bluetooth, je zde trakční baterie 100 Ah, 300 W malý měnič, který slouží k napájení televize 81 cm od Panasonicu, naftový topení 8 kW s možností spuštění přes dálkové ovládání nebo přes Bluetooth a spaní o rozměrech 180 x 200 cm, což je pecka. Nad kuchyňkou je zvedací prostor, tudíž pokud zvednete střechu, což trvá zhruba 1 minutu, získáte prostor pro vaření, můžete zde umývat, je zde nádrž na 20 litrů pitné vody a potlakový čerpadlo s pákovou baterií, ledkový osvícení, tudíž je karavan soběstačný